Zdravím, jmenuji Hobičkař, zde vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft Pixelmon. Tak, dlouho jsme se neviděli, vlastně už jsou to asi 4 dny, co jsem natočil poslední video. Je to hlavně z důvodu, že jsem byl pryč, měl jsem trošku dovolenou, takovou menší, no, byl jsem daleko od počítače, byl jsem asi 300 km, je to. Byl jsem prostě na Moravě, no a neměl jsem vůbec přístup k internetu, nebo k internetu, neměl jsem vůbec přístup k mému počítači, kde jsem vlastně natáčel, a to je vlastně ta moje výmluva, no. A vlastně po těch 4 dnech jsem si i říkal, teda, co bych měl teda natočit. Napadlo mě vlastně Team Fortress 2, to jsem natočil poslední video, takže to jsem dal úplně pryč, že nebudu přece natáčet dvě videa po sobě stejný, i když jsem to už teda udělal. Pak druhá věc by byla jak se to jmenuje? Ano, Lipův server. Lipův server nenatočím, protože jsem řekl, že na 10. video chci, aby tam se mnou byl Lipo, který vlastně dneska neměl moc čas. A třetí věc byla vlastně Třetí věc byla vlastně mám pocit, ano, megastavby, které vlastně jsme nedodělali, vlastně jsme nedodělali park. Nám nepadl žádnej ten, hovado, žádnej diamant mi nedal, tak, když jsme vlastně nedodělali ani park, ale to jsme řekli, že vlastně nemáme vlastně teďka moc čas přes ty svátky, takže dneska vlastně budeme, nebo co to mailu zase, přes svátky není čas, tudíž budeme muset jakoby na to nechat až po svátcích. Tak, ale už jsem se lek, že to je nějaký speciální Onyx, ty krásko, no fuj, to byl lekanec jako kráva. No, co dneska ovšem budeme dělat? Jsem si říkal, když už tedy budeme mít dneska ten Pixelmon. No, jak jsem vlastně slíbil v nějakých těch videích, tak dneska si teda budeme chytat nějakýho toho Pokémona z naší z našeho výzváku, takže buď máme mistra Mime, Rayquazu necháme na pozdějšek určitě, Riolu, Eevee a Staryu. Staryu od Daggerise, takže milí Daggerisi, zveřejňuj tě nyní v tomto videu, protože jsi mě požádal o to. Není zač, Daggeris.cz. A Staryu si necháme na pozdějšek, bohužel si musíme nechat na pozdějšek, protože ona se, jak jsi mi psal, tak se vyskytuje v moři, někde hluboko v moři, a na to potřebuju vlastně helmu, která, na který bude prostě, že můžu se potápět hluboko a ty bublinky mi budou ucházet míň a míň. Právě proto bychom potřebovali enchantrumku a vlastně i vidění pod vodou, což je další vlastně věc ohledně toho, co nemáme. Takže, jak říkám, Staryu si necháme na pozdějšek. Je to vlastně pro moje dobro. Nechci umřít hnedka. Protože tady není, jakoby, když umřu, tak se mi ztratí věci, co mám u sebe, což je hodně špatný. Pak Eevee, Riolu a Mr. Mime, je to takhle jenom málo ty tři, ale za to bude pro dnešek stačit. Dneska si chytíme, doufám, jednoho aspoň. Doufám, no, doufám, že jednoho, minimálně z těch tří, a tyjo, snad jich bude ale víc, snad budou aspoň ty dva. No, budeme hledat asi venku, tady jakoby, máme nějakou lávu, koukám. Budeme asi hledat v tomhle lese, možná i v tom tmavém lese. Někde jsem tady měl napsaný, já to ještě musím taky najít. Ba ne, mám to tady, počkat, podívám se ještě radši jednou. Takhle, mám 300, já jsem si to tady psal na nějaký ten blok a já ho vůbec nemůžu, tak
Jo, tady je ten blok, už ho mám v ruce. Tak jo, teď ještě najít tu správný, co jsem si tady k tomu psal. Poké středisko, to taky není ono, to taky ne. Tady to je. 300 a 1000. A 1000. O, to je ono, dobrý, mám to tady, dobrý. Je to cajk, víme, kde máme domov a jdeme hledat. Toto video nebude moc dlouhý, jelikož jakoby nějak nemám náladu teď točit něco dlouhýho, je zrovna, počkejte, vám to řeknu, je 11, no skoro 11:30 večer, nechci teďka moc natočit moc dlouhý video, takže se připravte, že bude nějaký střih. A no a jdeme hledat, já vůbec nejsem rozmluvený, protože vlastně po těch 4 dnech odpočinku jsem vlastně moc neodpočíval, spíš jsem jakoby spíš oslavoval s přáteli, který jsem neviděl taky hrozně dlouho. A hleme se, milktenky, když se nám hodí, z těch potřebujeme kůži. Takže honem, plaveme za nima, vezmeme si to, oč nám jde. Hop, ha, máme tě. 18 proti, no tak to bychom mohli rovnou mlátit s tím naším anoritem. Water gun? On má ovodní útoky dokonce. Harden, to nevím co je. Něco dává to, něco nedává. Scratch dáme. To ubírá ale málo, takže kašlu na to, budu útočit s jiným. Budu útočit s Charizardem přece, ne? S tím nejlepším, naším nejsilnějším. Flame Burst, no jasně, už je po něm. Vidím, že miltenky už máme jen tady. Hop. Ocep. Co pa se snažíš jako? Mi zdrháš. Tak, Charizard. Dobrý. Fireflag. O, tak to bylo hodně silné. Tak, já myslím také nahoru. Farfetched, toho necháme. Zatím, ocep. Nezdrhej. Miltenka, ty chce mi utéct, ty. Ale já ji nenechám. Jo. No, měl bych takový připomínky k některým událostem, co se stalo. Ale to si nechám až k těm sériím, na které vlastně dojde. Připomínky k Pixelmonu by byly nějaké, ano. Co to? Žádná kůže? Nic? Tak nic. Tak. A můžeme hledat. Budeme hledat velice dlouho, neunaveně. 43, ježiši. No a myslím, že se můžeme vydat tímto směrem. Ano. Byla by tu vlastně jedna věc. Já jsem řekl vlastně, že k Vánocům nejspíš dostanu větší paměť nebo ramku. Což jsem si myslel blbě. Ježíšek mi nenadělil ani prd. Maximálně mi nadělil, vlastně jo, něco mi nadělil, ale nebyla to nová rámka, to bylo vlastně ta velká škoda. Nadělal mi nový headset, který vlastně teďka používám, je to úplně úžasný. Takže bez lagů pořád ještě nebudou videa, což je obrovská, ale opravdu obrovská škoda. Další obrovská škoda je, že z AC Unity taky nebude video, což naštve i Davea, protože jsem mu to slíbil. A no a právě, když není ramka, nebudou ani livestreamy a takovéhle věci, což jsem vlastně chtěl. Ovšem, tady se u toho zastavím trošku. Aha, tak teď mi na chvilku neodpovídal Minecraft. Dobře. Rozjeď se zase, jo? Tak, dobrý. Ovšem, je tady jedna možná dobrá zpráva, možná ne.
Je tady ovšem zpráva, že vlastně já na tu ramku vlastně budu mít ovšem někdy později a tím pádem se dostáváme k tomu, že nepřestanu natáčet zatím z lipového serveru, což jsem myslel vlastně, že přestanu. Když budu mít tu ramku. Nakonec nepřestanu zatím, protože není ramka. Tak. A teď jsme v nějakém tom dalším. Jak jsme ten Extreme Hills biomu. Extreme Hills, extrémní skály, nebo hory, nebo něco v tom překladu to má znamenat. A půjdeme dál, půjdeme dál. Nevíme, co nás bude čekat. Uvidíme, čeho se dočkáme. Op, jau. Jak jsem řekl, tak to možná stříhnu, protože mě nebude bavit takhle chodit daleko a nic nenacházet. Tady jsou nějaký, podívejme, aprikorny, pumpkiny, co to melu, jaký aprikorny. Pumpkiny, který ovšem nepotřebujeme, my je máme doma. A já to tedy nyní stříhnu a objevím se teda, až najdeme nějakýho toho Pokémona, nějakýho zvířáku. Takže vydržte chviličku. Jsem tady zpátky, jsem zrovna na lovu Riolu. Tady je zrovna osmičkový Pokémon Riolu. Jsem ho našel. Vypadá opravdu nádherně, jak i sprintuje, to je úplně úžasný. Takže já se ho pokusím chytit, osmička je to, takže pojď sem. Kdyby se mi to tak nelagovalo, měl bych ho hnedka. Tak, pojď, op, jo, mám ho, super. Jsem s ním teďka v souboji. Anorit versus Riolu, Scratch. Jsem ho nezabiju, to bylo těsné. Tak a dáme si na něj, co si na něj dáme, ty, jaký pokéball. Buď máme Safari Ball, který ovšem tutem nebude fungovat. Nest Ball? Viděl bych to spíš na nějaký ten, vlastně do Great Ballu jsme si ho chytali. Všechny ty na tom výzváku. Takže ho budeme chytat do Great Ballu. Naštěstí ho máme hodně, toho Great Ballu. Snad ho chytíme. První útok byl velice rychlý a takže Great Ball znovu zkusíme. Musíme to dát s tím Great Ballem, protože jiným to prostě nemůžeme dát. To prostě nejde, aby jsme to dali jiným. A zase nic. Tak, tohle bude zase na dlouho trošku, ty jo. Už ho musíme prostě chytit. Oh, získali jsme Riolu a dostali jsme nějaký ocenění. Což je úžasné. Jsem borec prostě, ano, já vím. Vydržte moment, já se tady jen přenastavím. Oh, sakra, jsem na chvilku zpátky. Teďka jsem tady měl nějaký bug, že jsem si neviděl na zdraví, na jídlo. Nevím, čím to bylo. Jsem asi něco špatně zmáčknul, nebo nevím. Asi jsem to měl blbě nastavený zase. Ježiš, já jsem takový kokos, zase nevím, no. A teď se vlastně... Takže chytili jsme Riolu, který vlastně patřil... Moment, moment, já to asi musím vyhledat. To taky není ono o tři stránky zpět. Riolu mi napsal... Riolu. Tady David Dorusak. Takže Davide Dorusáku... nyní jsme chytili tvého Riolu, takže si můžeme zatleskat, zatleskáme si všichni, bylo to úžasný, jak dlouho jsme museli čekat, je to, kolikátý je to, asi 13. díl, do kterého jsem si musel počkat, aby jsme vlastně si chytili tvého Riolu, který ho jsi nám napsal a gratulace, ano, já vím, všechno možný, jsme úžasný, haha, tak. Teď jestli najdeme ještě nějaké ty Pokémony a podívejme. A podívejme to, tady máme Bosse Goldeen. Boss je modrý boss nějaký, za který můžeme dostat nejenom velký XP, ale i velké vlastně věci.
Expy potřebuje Graveler taky. Takže já na ní použiju Magnitoad. Ale to jí moc neubírá, takže já si dám zpátky na ní na Charizarda. Dám na ní Dragon Rage, to je takový hodně silný, ale nějak to nefunguje, tak zkusíme. Fireflag. Taky nic moc. Flame Burst? Ne. No tak budeme muset prostě používat jen Dragon Rage. Budeme rageovat. A je po ní do... Anorid dostal pěkný levely Charizard, tak něco, a Graveler, jasný. Anorid má 20, Charizard 40 a Graveler 29. A Anorid, že by se nám už vyvinul? Nevyvine se nám, ale dostali jsme z bose Moonstone, nějaký útok. Tohle je vlastně, že si můžeme dát na někoho útok, ale nevím zrovna na koho. A další Moonstone. Tohle vypadá Sunny Day Name, takže to bude na někoho buď ohnivýho, nebo Sunny Day, nebo nějakýho prostě slunečního, tady nějaký Magikarpové, ty nás vůbec vlastně nezajímají. No nic, jdeme dál. Koukám, že by tady byly úlomky. Ano, vypadá to tak. Ano, jsou to úlomky a já nemám žádný krumpáč, takže si půjdeme tady pro dřevo. Dřevo. Jsem si taky mohl vzít nějaký krumpáč, no, sebou. Víte, jak vůbec jsem strašný tutím. Jo, a podle jednoho fanouška, tak omlouvám se, najména mám strašně blbý pamatovák. Dokážu si zapamatovat ani jedno jméno a prostě to píšu a toho jsem si zrovna nenapsal. Jeden fanoušek mi prostě napsal, ať používám. No vidíte to, co dělá zase tu ten. No hele, já tě porazím. Tak, nemůžu si zrovna teďka vzpomenout. Jeden fanoušek mi napsal, ať používám texture pack, nějaký ten filing nějaký, nebo co to je, filing nějaký se asi jmenuje, nebo nevím, a já jsem ho teda poslechl, vidíte, že to nevypadá jak klasický Minecraft, a opravdu, že to je filing. Tak, seberem si tady ty úlomky. A můžeme jít možná dál. Vlastně už půjdeme vlastně směr zpět, já vám to teda ukážu, že nekecám, opravdu používám Fightful, ano, Fightful se to jmenuje, Fightful 32 pack používám. Děkuji, že jsi mi napsal, to jsem hrozně potřeboval. A doufám, moment, zase neodpovídá na chvilku, už jsme zpátky. A doufám, že mi budete taky takhle psát, jako vy, co mi píšete. Různé ty komentáře k mým videům. Takže doufám, že mi budete dále psát komentáře nejenom i Pokémony, který by jsem si měl chytit, ale i nějaké ty abyste mi poradili, co mám dělat v tom videu, nebo tak. Opravdu, nevím, nemám slov. Tak, jo, my jsme vlastně tady. Tamhle něco svítí, takže já se tam půjdu podívat. Protože tohle mě velice zajímá, když tam takhle něco svítí a není to můj dům. Půjdeme se podívat. Tady je nějaký Paras. Ano, Paras se jmenuje. Jsem si to teďka přečet, protože jsem se teďka nemohl vybavit, jak se jmenuje. Láva nám tady svítí. To je zajímavé a no nějaká nic moc, jeskyňka malinkatá, tam nepůjdeme. No. Tamhle nám zase něco svítí a podívejme, není to náhodou, ano je to pokémonské středisko. Takže vidíte, že tenhle díl není až tak nudný, našli jsme hned další věc, za kterou se musíme podívat. Musíme si napsat
Kolik je to tady? Moment. Pokémonské středisko máme kde napsaný? Tady, Poké středisko, jasně. Já si to tady k tomu napíšu, kde jsme. X je 581 ku minus 401. Tak, dva teda, no dobře. Ať jsme přesní. Tak. No a je to vlastně v podstatě na skoro stejný rovině jako to předešlé pokémonské středisko. Já si tam tady opíšu ještě home, aby jsem to měl na všechno na jediné stránce na bloku. Minus 300, 13, pardon, 27. Tak. A můžeme vlastně jít směrem domů. Tohle si tady necháme, kdyby náhodou jsme šli kolem. Ano, tak. A já tak nějak trošku tuším, kudy se dostaneme domů. A já to teďka nebudu zdržovat, ať to video není zas tak dlouhé a na chvilku to zase stopnu. Takže za chvilku zase ahoj. Takže jsem tady zpátky, je to strašná náhoda, ale našli jsme mistra Mima, který je myslím od Temicoura, ano. Tady máme zrovna mistra Mima, který nám zdrhá. Takže jdem asi na něj. Já nevím, co jiného bych k tomu řekl. Je to úžasný, že vlastně nacházíme, už jsme našli druhého z těch tří, kterýho jsme dneska chtěli chytit. Pojď sem. Ne, vedle. Ne, ono, co to? Hypno, ne, tebe nechceme, tebe nechceme. Jo, super, zmizel, ale... Tady máme mistra Mima, pojď sem. Je to 38 teda, v nižších se asi nějak moc nespavnuje. Tak, a máme tě, haha. Takže já si na něj vezmu Graveler, ten je taková, no vlastně on je vlastně menší, ale dobře no. Nemusel by být až tak slabý. Hele, kolik mu ubral, to je hodně, tyjo, to je hodně, takže já už jdu teda házet Gridbally na něj. Ať mu neubereme tolik. A že bychom ho chytili prvním? Ne, zabil nám ho. Takže já se vezmu Bisharpa, jen takhle, aby ubraňoval ty jeho útoky a zkusíme se ho znovu chytit. Je to až neuvěřitelná náhoda, protože já jsem ho na něj narazil skoro hned, skoro okamžitě. Jsem se otočil, bum, byl tam, to bylo úplně úžasný, takže... fakt jo, zrovna se spavne u mě a já úplně jsem se úplně k nevytržení, úplně úžasný, jo. Tak už ho chytíš? Jej, teď kdybychom ho nechytil, já bych asi brečel. Protože... O, tak my jsme ho chytili, tak to je nářez. Tak to bych chtěl placák, protože... Dáme si placáka. Ha! A můžeme si vlastně odškrtnout i dalšího z našeho seznamu, což je... Ano, Temicour. Temicoure... To by taky blahopřeju, že si nám vybral takového Pokémona. Děkuji vlastně tobě, také tobě vlastně, že... Fuj, já jsem se úplně v prdeli, no. Když to tak řeknu. Protože tohle se mi vůbec nestává, že bych našel takhle hnedka dva. A podívejme, tady máme další úlomek, který si vykopeme, ten potřebujeme, na další vlastně stone. Tyjo, já jsem úplně, no fakt, fuj, protože tohle je skoro nemožný, no, u mě. Najít takhle dva naraz, to je to na jednom videu, tak to je fakt něco, říkám, fakt něco. Opravdu fakt něco. Tak a tuším, že někde tamhle už je náš dům, takže
podstatě už jsme hodně, ale hodně blízko našeho domu, takže já už to nebudu znovu stříhat. Tfuj, tfuj, tfuj. Tak jsme si odtfujkovali. A ty krásko. Ještě musím taky polknout. To je úplně, úplně strašný. Tamhle nám letí starý vy, myslím, že to byla. A ano, tady máme vlastně ten náš house. House, já jsem úplně halus, ty krásko, ty krásko. Dneska to bylo opravdu, ale opravdu velice nabitý díl, si myslím. A rovnou si můžeme dát takhle pokébaly. Tady máme Riolu, jsme chytili, a mistra Mime, což znamená, že se nám to o hodně zúžilo. Teď už vlastně chybí jen Eevee, Staryu a Rayquaza. Což znamená, že bych byl moc rád, kdybyste mi znovu napsali o nějaké ty Pokémony. Byl bych moc rád, kdyby mi napsali i někteří, kteří mi ještě nenapsali. Ale pokud jakoby nikdo nenapíše, tak budu nucen, až možná nerad tam napsat někoho jiného. Já si takhle ještě udělám stack dřeva dubovýho, prken teda, dubových prken. A možná se také můžeme zvětšit ten náš tu naší tabuli. Tak, a je připravená kruciš k dalším lidem. Jo. Šmaria, šmaria, šmaria. To je úžasný prostě toto. A to se mi právě na tu těch videích líbí, že můžu vlastně najít něco, co prostě chci, a ty krásko, to je úplná hrůza, úplná hrůza, já z toho úplné houšky, no. Takže já vám je ještě ukážu, abyste je viděli. Tady máme oba dva. Já si dám teda ty dva třeba stranou, dáme si Riolu a mistra Mime. Ukážeme si je, jak nám vypadají. Ono vlastně jde i, že si je můžeme přejmenovat. Ale my to nebudeme dělat, my chceme vlastně originál mít. Takže tady máme Riolu. Koukejte, on mi zdrhá svině. Takže tady je Riolu. Koukejte na ten design, jak krásně sedí a prostě, když se rozběhne, tak prostě má ty svoje packy to za sebou a to je úplně úžasný, jak ani není jako hranatý, jak je to úplně úžasný, jak je tam nově přidaný právě ten Riolu. Uf! A pak Mr. Mime, ten je hranatý sice, protože ten je už přidaný už od verze 1.6, myslím. Takže toho nějak neupravovali, protože oni nějak moc neupravujou ty, co už tam jsou, nebo byli prostě. Tak, Mr. Mime, tady ho máte. Jo, bože, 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 Mr. Mime, ty jo. A Riolu. Takže tímto vlastně ukončuji tento kratší možná díl, nevím teďka podle těch střihů, nevím, jak dlouho jsme natáčeli. A tímto končím tento díl, příště bychom si teda už možná, říkám možná, udělali enchantrumku, nevím to jistě, podle toho, kolik budu mít, jak budu mít čas a jak mě to jakoby bude bavit hledat nějaký ty kůže a prostě příště si teda uděláme tu enchantrumku a při enchantrumce bychom si mohli už konečně udělat nějakou tu helmu, aby jsme mohli mít dýchání pod vodou, aby jsme mohli si najít i Staryu nebo Starmie. Já to teda končím toto video. Dneska jsme si chytili Riolu a mistra Mime z naší
Ach jo, já to fakt nedořeknu. Já mám vždycky problém s tím končením videí. Uf. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně komentář. Pokud byste chtěli vidět i ostatní videa, tak dejte odběr. No a s tímto videem vlastně je konec. Jsme u konce vlastně, takže u dalších videí houbičky s vámi. Uf. A čau.